Nazdar lidi, tady Pejo, všechny vás vítám a v dnešním videu si dáme takovou specialitku. Nedávno jsem objevil na internetu akci, nebo možná mi někdo z vás doporučil. Existuje taková stránka, která se jmenuje Humble Bundle. A ne, není to žádný hlavolám, není to ani žádný japonský alkohol, ani jméno nějaký kurvy, ale Humble Bundle opravdu existuje, to má je humblebundle.com, já vám to hodím do odkazu pod video a tam občas jsou takový různý akce. Například, že můžete zaplatit kolik chcete peněz a dostanete to nějaký speciální aplikace nebo hry, balíčky a tak dále. Většinou to jsou nějaký low budgetovky, anebo nějaký starší věci, nebo nějaký třeba kolekce něčeho, jo, co k sobě navzájem nějak souvisí. A teďka tam bylo, že můžete zaplatit kolik chcete, dostanete 5 až 8 her tady takovýhleho toho typu, který vidíte momentálně na videu na obrazovce. Já jsem jich tam poslal několik peněz, už ani nevím kolik, dolarů jsem tam poslal, ale moc ne, protože jsem žid, ale tak furt lepší než nic. A můžete si tam vybrat to, že vlastně máte tam takový posuvník a vy si můžete vybrat, kolik peněz dáte vývojářům té hry, kolik peněz dáte na tu stránku, na ten projekt, který to zprostředkoval, a kolik peněz dáte na charitu. Já to vždycky dávám, že na charitu dávám 90%, protože jsem prostě hodnej, mám to srdíčko na správném místě, víš co? A potom třeba 5% vývojářům, 5% té stránce. No, teďka jsem tam dostal balíček 5 takovýchhle menších indie her a jako první jsem si vybral, že vám ukážu 8 Nauts. Takže 8 Nauts je od společnosti, já teďka nevím ani od jaké je to společnosti, Red Mania Games nebo něco takového. No, to je úplně irrelevantní, pojďme se podívat, jak to vypadá. Je to 2D akční side-scrolling hra, onlineovka. Takže já se připojím rovno někam na internet, dáme si rychlý zápas. A hnedka mě to někam píchne. A uvidíme, jak to vypadá. No, a jak vidíte, tak můžete si vybrat spoustu hrdinů, za které můžete hrát. Je tady nějaká žaba, potom Lone Star, Leon a ty ostatní si odemykáte, až budete mít asi vyšší level. Já zkusím teda tady toho Leona. Leon! A už mě to háže. A já si tady můžu takhle sbírat nějaký věci. A jsem tady. Vůbec nevím, jak to funguje, ale jak vidíte, tak můžu skákat normálně, se pohybovat, mám dole mám nějaké ability, levý, pravý tlačítko. A můžu si potom další ability kupovat v obchodě. Má to opravdu chytlavou muziku a dokonce i chytlavý gameplay. Jak vidíte, já si můžu koupit nějaký ability, mám tady cloaking skin, že jsem neviditelný, protože jsem přece žamelion. Ale tady máme nějaký tank snatch, to je nějaký pool. Tak ten si určitě koupím a mám ho na pravým tlačítku, tak se jdem podívat, jak to vypadá. Já vůbec nevím, jak se to hraje, takže já jsem milý, jo? Jsem vůbec nevěděl, takže já jsem milý champion. To je shift. Já jsem se odportil pryč. A jo, tak to je něco jak v LOLku, to se omlouvám, to jsem nevěděl. Ale už se do toho dostávám. Akorát ta muzika je naprosto chytlavá teda. To je opravdu něco neskutečného. Můžu zabíjet nějaký creepy. A tady už probíhá... Jau. Já dostanu. Jo. Už je sundal. Zmrt jeden má range a taky já vůbec nevím, jak se proti tomu bránit. Aspoň si budu muset koupit nejspíš další abilitu. Můžeme po cestě posbírat tady nějaký cash. Vývala šameleon! To je neskutečný. Jo, to si můžu dokonce vylepšit už tady tu, kterou mám, ale cloaking skin by se mě možná hodil. A co jsou pasivky ty ostatní, co jsou? Increases movement speed, tak movement speed já si vezmu. Ok, jak se vezmu movement speed, to nám bude stačit, já půjdu s mým týmem tentokrát.
Lie has been killed, tak to mě mrzí. Toho jsme zabili. Co se tady děje, co to je? Já jsem nemohl vyskákat dolů. Tady jsou HPčka, OK. Tady pomlátím. Nemáme creepy. Musím zničit tu věž nejspíš. Zdrhám. Už je tady po mně borec. Jej, vidíte ho? Já ho rozkrájím. Ne, tak nerozkrájím. Já, shit, už ty zase sundali. No jo, oni tam jsou tři a ještě mají nějaký creepy. A kde je můj tým? Zase hraju sám, nebo jak to tady funguje? Abych se vůbec nedivil, víte, jak já mám na to štěstí, na tady ty online věci. Koupíme něco? Mohli bychom něco koupit, že? Tohle to koupíme, to nám zvedá range u toho mýho pulu, co mám. Tak pojďte, chameleon, žameleon na scéně. Jo. Já, kurvy. Pojď, ať ho rozkrájíme. Ne, málo jsme ho rozkrájili. Haha. Já jsem si ještě nikoho nezabil, já jsem noob. Zničíme tady toho creepa hezky zezadu, aby mě neutočil. A můžeme jít už ničit ty věže. Tak pojď, dávej DPS. A zdrhat, už nám umírají. Počkej, kde je kdo? Tady jsou někde, tady někde musí ho být. Ten je můj? Jo, ten je můj. Modrej, že jo, logicky by mohl být můj. Ten je nějaký tank? Pojďte se, kolik má HPček. Já jsem nějaký neskutečný DPSko. Já někoho pulnu. Jau. Dostal jsem strašně na kasu. Pojď. Vůbec nevím, jak to funguje, absolutně se tomu nevyznám. Pulnul jsem ho. Pojďte ho sundat. Ne. Sundejte ho někdo. Ježiš, on se healuje. To snad není možný, na to já se můžu vykašlat, ale tady tohle z toho. Já se odportím. Jo, tady mě to healuje. Dobře, chápu správně. Co koupíme? Silence duration, to nechci. Increases damage. To by se mi mohlo hodit. Hop. Jak to, že moje věž je pod útokem? Jdeme, pojďme. Pryč. Hele, pičus. Pojď ho rozkraj ho beho. Ne, on mě zase sundají, dívejte se na to. Ale já ho vždycky přitáhnu. Teďka ho přitáhnu, dívejte se, jak ho přitáhnu. Pojď. Ne, zase mě jebou. Kurvy jedny, já jsem šameleon, vole, na mě se jim nepřijde. Šameleon!
A už jim tak oni dávají HPčka tyhle. No není to špatně, není to špatně vymýšlený. Pojď, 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 pojď. Nice, sundali jsme ho. Nice, dva. Jau. To je strašný tank tady ten borec. Kde je? On zmizel? On má stealth? Já se odportím. Zase něco nakoupíme. A zrovna se tam objevily ty HPčka. To bychom mohli koupit. Cloaking skin, to je invisible, to já nechci. Koupíme další DPSko. A tak neštvi mě. Neštvi mě. Nezlob, nezlob. HPčka. Šup. A kde jsou všichni? Tady máme nějaký HPčka. Tady máme nějaký HPčka. Jakže je Jorture, ty jsou moc lost. Další HPčka. Pojď, pojď sem, pojď sem, pojď sem, tebe rozkrájím jak psa, kámo. Tebe rozkrájím. Yes! Yes! Mám kill! Mám kill! A druhej, druhej, druhej! Yes! Oh, bože! Ah, Belo. Neuvěřitelný, co se tady děje za věci. Co to má znamenat? Jsou nějaký speciální creepy? Jau! Strává za damage. Zdechni, vole. Jak mám je. HPčka nikde nejsou? HPčka tady. Tak pojď. To je neskutečný. To je naprosto neskutečný. HPčka? Co se tady děje? Hele, hele. Já ho přitáhnu, počkejte, počkejte, až on bude. Ne, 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 já potřebuji přitáhnout, až bude blíž. A toho tanka nechci, vole, co to DPSko tam, co stojí za ním. Hele, žabák zase, nerad bych se nechal pulnout. Ne, já ho nesundám, já ho nesundám. Ne, já mě sundal, tyhle, to si děláš prdel. Ty si kupuje víc HPček. Co to je za zmrdy? Co to je za zmrdy? Na mého Chameleona nikdo nebude. Chameleona! Chameleon je overpowered. Nakoupíme. Počkat. Increase the range. Bla bla bla, to nic. Co to je? Increase the damage of slash. Attack speed. Red hit. No, to jste všechno 200. Attack speed koupíme. A damage koupíme. Proč ne? Moc zajímavý to je ta hra, moc zajímavý.
Necháme si tady tyhle ty na HPčka. Ono se dá chodit všude možně, ale já budu chodit tady nahoru. Vidíte, jak už to krájí ten, jo? Vidíte to, jo? No to je neskutečný. Dámy a pánové. Jedeme dál. Jedeme dál, nestrácíme nic. Krájej, Beo, krájej. Ne, on mi to dává damage, jak je to možný. Jsem dostal tak creepama. A zdrhej, zdrhej, zdrhej. Jo, oni mají tři liney, to je něco jak v League of Legends. To je normálně lolko 2D tady tohleto, pánové. Pojďme, pojďme. Ty vole, to je damage, to je damage. Odportit se pryč. Fuj. Max health movement. Koupíme si. A už mám víc HPček, už to chápu. Kurňa, to je fakt jak lolko, hej, to je brutální. Prostě na respu kupujete itemy. Oh, tak to jsem přepisky 1v3. Heal, potřebuju heal, co se dá koupit, nic se nedá koupit, vyhealuj mě prosím, takový milý hrdina. Pojď, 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 pojď. Mám tě. Co si myslíš? Hodně jsem ho rozkrájil. Ach jo. Oh boy. HPčka. Tady už nejsou HPčka. Pojďme, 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 pojďme. Turetka, turetka, pojďme, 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 ještě kousek. Já to tanknu. Ne! Kurňa, já jsem se, nějak jsem se ocitnul v jejich bázi. Kolik je to, Sasha Grey? 2 kily mám jenom? Nebo jak to funguje? Asi jo? Od nich má někdo 4 kily, nějaký bastard. To je opravdu hodně zajímavě koncipované tady ta hra. Leon Jamileon! To je kurva. Naprosto neskutečný. A já si koupím další HPčka. A počkáme. A nebo koupíme movement. Boty už mám, ne? A ještě počkáme. 1, 2... Už mám víc HPček. Jak to vypadá s lineama? Horní linea? Půjdeme. Co je uprostřed tady? To je nějaký buff? A co tady teďka není? Jau. To je nebezpečný, ta spodní linea. Taky potřebuju HPčko. A už mám solidní DPS, což je to dobrý. Co ty creepy, běžte tam. Krájej, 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 Beo, pojď. Ještě jednoho. To, a já půjdu zachránit vršek.
Tak. Já jdu pušovat. Jakže your turret is destroyed? Jedem, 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 pojďme, kde jsou ty enemies? Vidím správně, že jsou dole, uprostřed? Bitch! Where are you going? Počkej, tady byl někde enemy? To funguje tady. BUM! Šakalaka BUM! HPčka potřebuju, hoši, to není sranda. Víte co, já se odportím a nakoupím. Attack speed koupíme. Ještě nějaký HPčka. Je strašně moc. Já, oni dávají takový řachy. To jsme nebyli, kámoši. Jau. Uf. Tak, tak jsem to přežil. Healuj, healuj do prdele, healuj, healuj. Jakže báze? Jak to, že báze? Co to dává za AOE damage? Já ho sundám. Mám ho. No, on mě rozkrájel. To je hrozný divočák. No tak, pojďme. My jsme prohráli. Shit! Ach jo. Nevadí, ale musím vám říct, že jsem se naprosto náramně bavil. A určitě to nebylo naposledy, co jsem hrál 8 Nauts. Už trošičku chápu, o co tam tak jako jde, jak to tak zhruba vypadá a o co go, takže... Určitě možná příště zkusím za nějakého jiného čampiona nebo něco. Snad se vám bylo líbilo a zatím čau!